Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeník a vítám vás u dalšího dílu z botteku Forever Stranded na verzi 1.10 na zdárek. A dnes bych to viděl tak, že bychom se zašli mrknout znovu do města a trošku ho, trošku ho polutovat. Krásný východ slunce, hmm. trošku ho polutovat, jo, skoro to ne. Jsi nějaký akční, ty mě tady vidíš, tady, tady nahoře, jo, vysoko, hmm. Uh, Začali bychom ho trošku polutovat, protože jsem velmi zvědav, jestli tam na mě čeká něco uh, užitečného a zajímavého, ale než se na to vrhneme, tak uh, si malinko upravíme výbavu. Uh, dokončil jsem quest s přenosným uh, s přenosným pitím automatickým, to znamená Toast Quencher, uh, což je věc, která, uh, kterou naplníte 16 kyblíky vody a nějakou energii, já teď, teď, mám bubble slotu nějakou energii a ona mi automaticky doplňuje pití, což je docela super. Dokončil jsem quest s Portable temperi, uh, reg, Temperature Regulator, prostě přenosný teplotní regulátor, tak který za energii mě bude udržovat relativně v chladu. Já ho teď nenosím s sebou, protože on ignoruje tu klimu, kterou tady máme. Když ho mám sebou, tak se mi u sebe vybíjí. Ne, nechci, nechci, nechci. Tak, ignoruje Redstone. Tak se mi vybíjí, proto ho mám teď jenom nabíjce a pak se ho vezmeme. Takže to jsou dvě věci, které jsem dokončil, za to si můžeme dokonce i vybrat odměny. Tak, regulace, regulace, tady je celkem dost na výběr. Redstone servo, no, tak to nechápu, proč bych se vybíral tohle, protože to si myslím, že by nemělo být drahý na výrobu, já se schválně, ale podívám. Jestli tam není nějaký zádrhel, ale to je normální servo, redstoneový, který by měl být, jasně, <laughs> takový, taková past. Advanced item filter, ten už je zajímavější, protože na to už je potřeba nějaké ty stroje a hlavy mobů, ten je trošku dražší, ale zatím to nepotřebuju. Machine frames, thermal expansion, to se podívám, jestli nemá nějakou upravenou recepturu. Protože to by potom bylo samozřejmě hloupý, ale ne, jo, to je v pohodě. Sklo a nějakých kolečko, jasně, to je úplně v klidu. A ty kulancelky, ty jsou trošku drahé na výrobu. Um, ale nejsem si jistý, že bych to teď k něčemu potřeboval, že bych si chtěl naspeedovat uh, kompresor. A mixet metal ingoty taky úplně teď aktuálně nepotřebuji s jícečkem. Zatím nemám úplně velký plány, takže prostě beru čestu to je tolik keců na jednu loot chestu. Uh, jinak jsem nepokračoval v questech, to jsme si dělali posledně, to jsme dělali posledně, takže questy zatím můžu nechat v klidu odpočívat. Vybereme si ty loot česty, jestli nedostaneme něco. O, oh, Under Perl! Wow, a dračí hlava, dobře mi! Magma Cream, super, klej, bez 20. Semi -epik, no to se nedivím, spousta třeba. ale ty enderperly a ta dračí hlava jsou super. Sice nevím, jestli ta dračí hlava má nějaký i širší využití, no jasně jako klasická mobovská hlava to úplně je k ničemu, protože to je docela jako plítvání. E, no, tak tady to jsou čistě jenom jako mobovský hlavy a no, tak to ne, nemá, nemá úplně asi využití čistě jenom prostě dračí hlava, no. Ale je to bezva, můžu jít takhle? Jo, můžu, Vím, když bych k ní přivedl redstone, že bude otvírat a zavídat uh, tlamu, ale dobře, <laughs> to teď dělat nebudeme. Hej, ale bezva, ty enderperly jsou hodně super, ty se budou hodně moc hodit, tenhle je taky bezvadný. Dřeva jsou bezva, a to je teprve první loot, česta, tak to se zvědav, jo? Další. O, jídlo, tak to se hodně hodí, protože zrovna to je věc, kterou teď potřebuju, když půjdeme na výlet, abych se měl čím dojíst. Bezva, to je hodně super. Wow, tak počkej. Dungeon loot, OK. Gunpowder, uh, Iridium Shard, oho, Iridium Or, jasně. Včelku, ho, oh, tady jsem se ani neuvědomil, že tady jsou včely. Hmm. Biome Crystal Jungle, Random Things. Hmm, dobře. Dark Steel 1, jasně. Tady máme Feather Falling 2. Hele, to je pěkný. Redstone, melou nepotřeb, nepotřebujeme, pumpkin nepotřebujeme a kosti nepotřebujeme. Ale dobrý, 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 dobrý. Já se nestěžu, zatím, zatím jakože odměny jsou super. Nevím, tak si tady taky dáme, počkej, já můžu tady má plnou čestku, co? Počkej, já to tady budu muset nějakým způsobem, tu včelu, no nevím, no, iridium. Ten zbytek by se mi mě měl tady někam vejít, co? Pumpkin seedy přijdou sem, sem, Rotor Flash patří tady. A odbělí tu. Tady je Redstone. Dobrý. Tak a poslední nut sakra. To, tohle jsme měli hodně, hodně velký štěstí. Stealing perfektní. Nemám zdat žádný styl. Soulforged Steel, tohle vypadá hodně zajímavě, to si myslím, že bude Taky užitečná věc. Pulsatik iron je super, protože díky tomu si můžu dělat kondujty a Energy alloy, jasně energetický kabely. A maniulin jeden. Oh, ale tak jeden, jeden mi úplně asi nepomůže v ničem. Ale jo, super. Hej, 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 my máme dneska štěstí, nějaký moc velký. Čekaj, já tady mám nějaký asi věci, které úplně tady mít čestě nepotřebuju, co? Jakože saplingy, a... Potřebuji někam ty věci dát zatím, tak. OK. Jsem sem. A tyhle ty dvě věci prostě jednoduše vyhodíme. Co to vůbec na sobě má? Projectal, protection, respiration. Respiration je dobrý, ale tady asi moc vody úplně nebude, abych to tak nějak využil, takže asi tak. Dobrý, hele, tak to jsou odměny. To je hodně super. To se mi hodně líbí, to se mi hodně povedlo. Tak, to jídlo se tady u sebe nechám, vezmu si ještě něco. Dalšího to jsou samý velký jídla, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Klidně si vezmeme s sebou velký jídla. Na výlet to jsou čtyři, a rozhodně tousty, rozhodně jerky a rozhodně bramboru. No, dobře. Zatím bych to asi nechal být. Dobrý, tak to by bylo ohledně jídla, to by bylo ohledně questů. Teď ještě si chci udělat trošku lepší výbavu na sebe, protože tím, že máme teplotní regulátor, tak nebudu úplně potřebovat tenhle ten oblek, který chladí, se myslím, teda ono to předpokládám, že to bude asi potom žrát trošku víc energie, ale nepředpokládám, že bych tam byl až tak moc, až tak moc dlouho. Takže si uděláme nějaký armor. Já jsem se díval, na ty armory, které tady jsou, a než se pustíme do nějakých uh, elektronických armorů, které jsou samozřejmě poměrně drahý na výrobu, tak mě zaujaly uh, Sexual Editions armory, protože tady je emeraldový chestplate. Tohle emeraldový ten nechceme, ten, ten dává ochranu 9. A pak je tady krystal, emeradik, to je taky vlastně z emeraldů, Akorát předělaný v e, rekonstruktoru a ten má teda taky 9, což je asi maximum, ale má, myslím, vyšší durabilitu, 800, 960, jo, má vyšší durabilitu, ty diamantový se úplně nevyplatí, Já nevím teda, jestli mám dost Emeraldu. to je otázka, počkej, tady máme 24, kolik potřebujeme na kompletní set, hm. Tady mám 40, dobře. Já si myslím, že něco kolem 40. Já to asi spočítám, než to, než to všechno předělám na ty emeraldové krystaly. Rozhodně se to určitě vyplatí. Tak počkej, to je. Uh, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24? Asi. No, uvidíme, když tak doděláme. To zase není takový problém. Uh, Jo, tohle je přechodný armor, já samozřejmě rozhodně chci si potom udělat buď e, s Ender nebo ten Flux. Si myslím, že by byl ještě lepší, to uvidíme no. Jedny z těchto těch armorů si rozhodně udělat chci, takže asi tak, ale tohle je rychlovka. Tak, necháme to přelizovat pojď. Vidí bordelně. Máme plný stav a můžeme... Jinak tady přibylo dole další patro, Zatím tu je jenom generace uh, gird, gird energie pro extra utilities. Klasický vodní mlíny. Abych mohl začít s extra utilities pracovat trošku lépe. Jinak něco, tamto tam to spodní patro v podstatě. Zas až tak moc práce jsem tu teď nenadělal. Dobrý. Tak já si chci teda udělat čestu. Tak, uděláme si kalhotu. Děláme si ale klikej správně, uděláme si bodku uděláme si čepicku. Dobrý, ještě bych to mohl enchantnout, ale dobře, zatím asi ne. E, dobře, to dám pryč, předpokládám, že e, 780, jo, má nějak míň? 780, 960, jo ne, jo, já se dívám jasně, ono každý, každá věc má svoji durabilitu. Mají chyba. Tak, ještě bych si možná udělal armor stand, když už takhle na to koukám. Tady je vanilácký, ale určitě je tady ještě jinačí. Že jo? Nope. Mody už nenabízí armor standy, když je vanilácký. Já nemám ten vanilácký úplně moc rád, ale dobře, uděláme si ho. On se blbě na něj ty věci dávají. To je zajímavý. Fakt tady není, jo? Není. Hmm. Škoda. Ale ok, smíříme se s tím. Tačkej, tak, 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 tak. Dobrý. E, Poprvé, co používám vanilácký armor stand, kam to dáme? Dáme to tady za roh, takhle pěkně. Na chlapi. Pojď, podržíš mi můj chladivý slušivý obleček. Čvachtá to teda pěkně? Dobrý. Tak, to by bylo ohledně armoru a ještě si chci udělat, vylepšit trošku meč, protože teď máme kaktus, něco, kaktus, kaktus flintový meč, což je docela na Zase jsem se díval na různé slitiny a to a aktuálně nejdostupnější věc pro mě a nejrychleji vyrobitelná je v prismarínu. Jep, prostě Prismarín dává docela, docela, docela slušný demič jakž takž užitelný, takže si uděláme rovnou prismarinový prizmarinovou uh, prismarinovou čepel kolik potřebuješ? 8 prismarinů na jednu čepel, jo, dobře no tak, uděláme si prismarinovou čepel Protože teď ten meč dává uh, 5,56, 302, on teda má něco málo na sobě kvarců, ale to, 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 není až tak moc. 302 a 556. Jo. A dáme tam čepel. A máme 813, to je pěkný. A 544 durabilitu. Sice mi to zabere jig, eh, damage. Jagget je... A ne, tak to přidává. Ale je tam 0%, zajímavý. Hmm. Jo, zebere mi to ten prikly, což je, což je z kaktusu. Nedává, ale to je jedno. Větší Víč, demič je prostě větší damage, to bereme. Teď se bude asi upravovat prismarinem, ale to úplně v pohodě, protože prismarinu mám víc než... dostatečné množství, tak, nebo aspoň na tyhle ty věci. No, to je meče, ještě by to chtělo pravděpodobně... Ještě by to... o, oh, dokonce i ten Lambrex dává hodně, ale on je teda... to, on je teda... On je teda pomalý. Tam potom, tím, že jsme na verzi 1. 10, tak tady máme samozřejmě nový kombat a potom už je tam i ta rychlost. 1,6 a speed. Jak, jak, rychle můžete spamovat, že jo? 1,6, když se podíváme třeba na tu velkou exu a vezmu si do ruky, tak ona se nabíjí strašně dlouho, to je vidět, jo? Protože má jenom 0,8. To by šlo určitě zrychlovat ten attack speed, akorát, že já si nejsem jistý, čím... Čím, čím, čím se to zvyšuje, Ukážeme to tady. Speed, ukážeš mi, čím se dá zvýšit attack speed? Asi ne, co? 1, 6, všechno. To bych se musel asi vyložit podívat. 4 attack speed, wow, co to, co to je? Je to nějaký speciální pickaxe, tajný progression, dobrý. To ale zabíhám někam jinam. Takže meč bych asi zatím bral. Ještě by to chtěl nějakou střelnou zbraň, akorát, že. Hmm. Střelnou zbraň, no. Nechce se mi teď dělat tady zkuší. Korzbou. Hmm. Nebo, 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 nebo s s Lukem. Takže bych asi udělal klasiku. Já jsem se ten Luk vyhodil, co? <laughs> tak jo, tak si uděláme nový. Děláme si klasiku, klasiku Luk. Pár půl a hotovo. To bude jen taková nouzovka. Když budu potřebovat opravdu... Já jsem spotřeboval všechny styky, to ne. Jo, tady jsou. To bude spíš jenom taková nozovka, abych měl... Abych měl nějakou zbraň na dálku, když už nic jiného. To bych asi nehrotil. Kolik mám vůbec šípů? Já mám stejně jenom 14 šípů. Já nemám šípy, aha. To je další věc. Ale mám spoustu flintu. Já nemám zase pěříčka. Počkej, já se podívám, jestli nedropnulo něco ta slepice. Ale myslím si, že asi, asi ne, no. já tam teď nechodím, nezbírám ani vejce, nic, takže... Hele, králíce! Jo, oni se mi tady začali spawnovat zvířata, to je dobrý. Na ty trávě. Na zdar <laughs> Jak tady pobíhaj. Dobře vy. No, žádný peříčko. Ale mám vejce, můžu ho zahodit aspoň. A to jsem nechtěl. Sorry, ovce. Nemáš se mi plést do cesty, když hážu vejce. Dobrý. Fajn. Mám jedno pírko, no tak si teoreticky můžu udělat jeden. On to by to pár šípů udělal. Asi ne, tak 14 šípů bohatě stačí. Dobrý, ještě bych si na... v poslední, co potřebuji, tak si vyházíme nějaký věci, protože nepotřebuji u sebe tahat, tahat miliardu kravin a hlavně, když bych tam umřel, tak bych o ně zbytečně přišel. Tohle nebudu potřebovat, tohle nebudu potřebovat. Tohle... Jo, vlastně, já mám na dálku, já mám tenhle ten shuriken. OK, OK, budu využívat shuriken. Když se rozbije, tak budeme využívat luk a šíp. To nepotřebuju, to nepotřebuju. To nepotřebuju. Ještě pár torčí se uděláme. Kratin -tab table se nechám. Tohle se nechám a měl bych si sebou vzít nějakou vodu, abych mohl doplňovat ten quencher. Akorát, že. To je zajímavý, Žere energii a nežere vodu, jo. Automaticky čistí vodu. Protože za celou dobu mi nesebral ani kýblík vody. Jenom prostě energii. Papa, což mě až tak moc nevadí. Klidně ať si užere. Dobijeme a v pohodě. Ale stejně si tu vodu s sebou asi nějakou vezmeme. Minimálně. Minimálně. Tam je, aha, tam je jedna voda, OK. Minimálně jeden tenhle ten. Pro table tank. Jo, ja, ty mi to nenaplníš, viděl automaticky. Aha. Já bych to totiž musel a já jsem si teď oddělal klíč. Jej, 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 jej. mi klíč. Abych to musel přepnout. Tak. Extrahuj. Vždy. Naplň mi to, prosím. Teď máme plný stav. Aha. Nemůžu to vzít klíčem? ok, tak to vykopeme. Díky. Tady to nezapomnu přepnout. Tak, aby se zdoplňoval. Kolikové co mám vody? 79 kýblíků, to je pěkný, to je pěkný. To je pěkný. No, ještě pár torčí se uděláme. 19 uhlí, ale určitě máme nějaký tady dole. Já samozřejmě bych měl používat spíš čerku než uhlí, protože uhlí je... A mám 11 taků. Nebudem, nebudu přepalovat dřevo na čerkoul, já mám zatím automatickou farmu na dřevo, takže asi tak. Já si možná ten klíč sebou vezmu, teď na tak nad tím přemýšlím. Kdybych tam potřeboval něco, něco vzít klíčem, tak se to může nakonec vyplatit. Tak a jdem, jdem se vyspat. A všechny torče, dobře všechny to radši u sebe asi tahat nemusím, budou stačit vás taky. Uh, jdeme se vyspat. A jdeme tam, já se tam samozřejmě portnu, protože, jo počkej, nezapomenout si vzít ty přenosný, přenosný teplotní regulátor. A najít se ještě něčeho, co nemám u sebe, protože uh, bych to potom nemohl říct, jo. Uh, jsem si za všechno, co, co můžu říct, co? Počkej, jak se skočíme ještě na tady ven. Tady nějaký zásobídla jídla mít budu. Snad. A turnip. Bramboru. Jsou takový menší jídla a já bych chtěl něco. Apple knep. Já, ne, já tady nemám, aha, aha, já jsem si všechny jídla, který můžu jít tak nějaký stouky. Tak se, tak se nadspeme těchhle těch malých, malých, věcí. Tak, to by mohlo, to by mohlo stačit. Tak, hodíme spánek. A ab, abych to dopověděl, tam samozřejmě portnu, protože, samozřejmě, protože e, autor modu povolil porty na waypointy, takže si myslím, že není důvod to úplně nevyužít. Snad tedy, to nebude nikomu vadit a budeme tam aspoň rychleji. Tak, a hloupí dveře. Ne, to, to, to jsou hrozně trolský dveře, jinak koukám, že za chviličku bude zase začínat léto, zase bude hits, tak jak jsme na tom tady, 190, 294, já tě ještě dobiju, než se portu. evidentně to bude ubíhat fakt rychle, tohle je blbý, abych si měl s sebou tu baterku možná vzít, možná jo, vezmu si ji s sebou, pojď, Můžete vzít klíčem, jep, No. Poď. Já vím, že zdržuju, ale chci mít aspoň nějakou základní přípravu, abych, abych tam vůbec byl něco platný. Dobrý, jdem tam. Waypoint a město. Teleport. A, ah, tak pojďte chlapci. Jsem na vás připraven. Eee, slyším blaze, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Přičkej, který si nevím, jo? Tady mám domov. Já se chci hlavně podívat, tady, tady je Blaze. To by kamaráde nepotřebuji, já se chci hlavně podívat. Já jsem se nevzal to. Spacák. Ten jsem si chtěl ještě udělat. To no, dobře, budeme to muset zvládnout za jediný den. Já si chci podívat za prvé, jestli tady jsou další Tinker To je jedna věc. Protože rozhodně budu potřebovat ty ne nevykraftitelné součástky. Uh, potom mi dopsal, že tady je samozřejmě město, o, oh, tady je nějaká továrna, že tady je samozřejmě uh, město uh, nukleární, nevím, jestli je v tomhle městě, to asi ne, ale já asi osvětlím člověče, už tady jsem. Co ty si vůbec zač? Vyčky, aha, ok, holky, <laughs> vy se fakt spawnovat nemusíte. Uh, nukleární část města, nebo vyložení nukleární město, to znamená nějaké ty jaderné věcičky, což by taky nebylo špatný. Samozřejmě to je nějaký uzavřený. Jo, tady máme Tinkers, hele, super. To je smetek! Oni normálně zapálil. Viděli jste to? Já nechci hořet. V potvora vošklivá, nepříjemná. No jo, Zmetek jeden. A zrovna mám písečnou bouři. Budu muset být trošku opatrnější. Počkejte, počkejte chlapci. Má meč. A jak už to má větší demič, tak je to mnohem, mnohem lepší. Jak jsme na tom? Jo, energie zatím jakž tak. Já bych potřeboval to tam osvětlit a hlavně, aby po mně nešli zase. Já mám málo srdíček, to je ten největší problém. Křípšo, nazdar. Nebo hej. Ne, <laughs> ten, tenhle ten, ah, útok jedna nebo jedna devítkový nebo jak to nazvat je fakt trolskej. <laughs> Žádný spawnování. Žádný spaunování. Ah, dobrý. A ah, slyším pavouka, ale ten mě až tak moc netrápí. Teď otázka, co v té peci? Je za spawner? Žádnej? Dobrý. To, co potřebuju hlavně, tak je samozřejmě kontroler. Tak. A hlavně tyhle ty věci. Veškerý stolečky, ale ten velký asi ne, ale to je jedno. A tyhle ty věci jsou nekraftitelné. Dobrý, zbytek mě až tak moc trápí. Briky ty si můžu vyrobit. To už není takový zásadní problém. A já koukám, že já nemám u sebe žádný baťoch, jsem se neudělal. Přitom tady baťohy jsou. To je taky chyba. Naštěstí se můžeme portovat tam a zpátky, takže si když tak udělám waypoint. Tady to nějaký rozbombardovaný. Hm? Ne, ne, kamaráde. Nech mě vít. Dobrý, jdem, jdem polutovat další další barák. Pavouka necháme svému osudu. Hezký, no. Takže v tohle to jsou ty tinkers. Dobře. Hele, čestka. Čestka je moc lákavá na to, abych ji nechal ležet. Je to? Je to normální čestka. Kobalt! Si našli? Jo? dobře, to si vezmu. Ale kobalt je super. Já potom samozřejmě mám v plánu i ty spawnery využít, takže bude mít možnost ty přenášet a se pak je, musím ještě podívat jakým způsobem se tady ty spawnery přenášejí. Protože dole tady samozřejmě není a... E, portál, spawner z modu Portal Gun tady taky myslím není, takže určitě tady není Portal gana. nebo aspoň pokud se nepletu. Akorát teleportka no. Takže nejsem si s jakým způsobem se tady se tady ty spawnery budou moci přenášet. Dobrý, já potřebuji nějaký směr, abych se nestratil, abych nechodil do, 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 do těch baráků. Dvakrát zbytečně. to ten vypadá lákavě. Nízký a uzavřený. Tam by mohl být další Tinkers, ne? Jsou stejně zajímavý bloky, co to je? Brewstone bliky, bliky, stinkers, aha. Jo, ale to je jenom... To je jenom prostě rozbombardovaný barák. Já potřebuji baráky, ve kterým budou čestky, aspoň. No určitě, minimální čestky. Tam hmm. vidím zombíka, a tamhle čestka. Tak jo. Plán, plán, česta, a tady bude taky? Co? Ne? Tady asi není. Plán česta je jasný. Akorát, že tam na mě budou asi padat z vrchu potvory, co? A Nazdar! Pojď! Jde <tějí> pak, kamaráde. Bych to tady potřeboval osvětlit, ale. Dobře. Oak chest, oak chest. nepotřebuju. Prázdná česta. Hm, tak tohle, byl, tohle bylo vyloženě užitečný, ale dobře. Jo, ty mám z zády, abych šel správným směrem a jdem se podívat dál. <těk> zatím, zatím teda ten loot, nic moc no, dva kobalty ingoty. Kobalt je super, zatím nemám žádný zdroj, takže se samozřejmě hodí, ale nevidím čestu žádnou, vidím spawnery. Mm. E, kobalt se hodí, ale není to nic, z čeho bych se vyloženě posadil Nazarek, To město je obrovský. Opravdu si s tím pěkně vyhráli. <coughs> Když teda samozřejmě nepředpokládám. Já mi je mi jasný, že budou určitě nějaký česky nahoře, ale já tam nechci moc lézt zatím. Dokud nemám, tamhle bude další Tinkerspec. Dokud nemám litací. Uh, lítací něco, že jo. Jetpack nebo cokoliv. Dokud nemám nějaký lítátko, tak nechci do těch vyšších pater moc lézt, protože... Oh. No, se nemůžu spawnout. Jo. Tam světlo, neměli by se spavnout, ale radši vám to tady osvětlím, tak. Ale to mělo být v pohodě. Tak tohle si vezmem. V každém případě, tam tam taky storčku. A tohle bereme, No super. Já, pro, já právě potřebuji automatizovat Tinkers. Jo, tím, že přesíláme hodně materiálu, tak bych to potřeboval mít možnost automaticky zpracovávat v peci a kvůli tomu, že se to nedají kraftit smelter drainy, tak jsem zatím celkem byl omezen v té automatizaci, ale teď je polutujeme, tak to bude v pohodě. No, ale já bych chtěl teď najít spíš nějaký česty. Než se nám setmí, ale to se vždyť tak budeme vyspat. A uděláme si ještě ten spacák, teda otázka, jestli tady vůbec Jestli tady vůbec spacáky jsou, to nevím. Nedíval jsem se na to zatím ještě. Žádná čestka. A ah, tady jsme na konci. My jsme na druhé straně města, jo. Dobrý, dobrý. Jak jsme na tom s energií? Dobrý, voda v pohodě. No i fakt, voda neobývá. Takže stačilo naplnit vodou a jenom za energii mi to doplňuje vodu. To je dobrý. To se mi líbí. To je hodně fajn. Ona možná, voda, začne ubývat ve chvíli, kdy dojde tomu energie, Tož, což je docela fér. Horší je to s tím regulátorem teplotním, ten trošku... Trošku žere víc, teda jako to se musí nechat. Kluci, tady máte celkem prd. To jsem jako doufal, že... Narazím na něco epičtějšího, to ty... To ty odměny za quest byly mnohem... Mnohem užitečnější. Hmm. Tak jo, vydáme se ještě tímhle směrem. Tady to nějak zkusím přeskákat, jo, já mám hlad, ještě jsem si vzal ta velká jídla. Ah. A jídlo vyřešeno. Hehehe. Je skvělý. Tohle, tohle, jsou opravdu hodně užiteční odměny. Když máme, když máme jídlo. Takhle výživný a takhle vydatný. Tak, velký barák. Abych vyles nahoru, ale fakt tady nechci zbytečně. Zbytečně zemřít. Hele, koukám, že je večer. Uděláme si tady... Uděláme si tady port. Tak. Udělal se port? Udělal se port. Port se domů. Domov, domov, domov. Hodím spánek a, a uděláme si ten spacák. Nejsou zvyklé, že tady stojí armor stand s tím zeleným Armorem a se, mám takový divný pocit, když se na něj dívám, jako kdyby tam byl, byl Creeper nebo nějaká taková potvora. Ale my máme stejně ale půl hodiny. Dobrý, ještě tomu dáme. Já se vrknu, jestli máme ten. Jestli máme ten. Uh, jak se to vůbec jmenuje? No, dělá se to z postele. Ne, nedělá se to z postele. Dělá se to vložně z vlny z těch. Jasně, z karpetu. Skarpetu použití, aha, tady asi nebude přenosná postel, evidentně. Ježišmrde, já jsem si jak se jmenuje normálně. Tak já bych normální postel, ale nechce se mi tam zase... Ale dobrý, kašlu na to. Stejně už nemáme tolik času, tak se tam zaběhnem standardně. Waypoint tam mám. Počkej. Co to je? Jo, to je ten chrám, jasně. Dobrý. Portneme se zase sem. A ještě to tady zkusíme jednou projít. Hele, teď se mi doplňuje voda, teď jsem to viděl. Jo, teď byl kýblík, takže až teprve teď jsem se musel napít, jo. Oh, dobrý. To trvalo hodně dlouho, než mi to ubralo jeden kýblík, ale to je, to je fajn. Aspoň nemusím doplňovat tak často. To je hodně dobrý. Tak chlapci. Takže to, co tady ještě máte. Já vím, že dneska je to takový spíš, takový spíš probíhací, ale i tohle jsou věci, které jsou potřeba. Možná bychom mohli vylézt na, ně, na, ně, na nějaký to patro. Víš, tam není žádný schodiště, já nemám u sebe myslím, žádný normální blok, musel bych se je vykopat. Říct. Spadnu a zabiju se tady akorát pak sem budu běhat, ale nebudu portu se na dead point, čo? to zase není takový problém. Uh, nic jo. Hele, tam, tam, tam je čestka. Co ty, co vy blazové, budete se spawnovat? Nemuseli byste, ne? Eh. Normální česta, jo, akorát, že... Bereme knížky. Nic jo. Ty jo, tak tady to je fakt slabý. My nic normálně nedostáváme. Tak to je lutování bez lutu. Co je, kdo to kdy viděl? Lutování bez lutu. Prázdný. Prázdný. To teda! To teda na Crash Landing byly ty baráky uh, trošku užitečnější. Probíhat je fakt stálo za to, protože ten loot byl mnohem, mnohem lepší. Ono tak otázka, jo, zase těch typů měst tady může být trošičku více, to je mě úplně jasné. jasný. Předpokládám, že právě nějaké to nukleární město nám dá. Je otázka, jestli tady fakt je, no, někdo to psal do komentářů, no? že nukleární městi něco, já už nevím ani co. Ale samozřejmě já jsem se to neověřoval, Až tak moc, protože to je přece jenom věc, která není pro mě ještě úplně aktuální. Tady fakt nikde nic není, akorát spawner, no na zdraví, chlapče. Ale dobrý, tak zkusíme vylézt na nějaký barák. A pro to zapíchneme. To bude asi nejlepší. Evidentně. Jo, zkusíme tenhle barák. Sice vypadá prázdnej, uvidíme co je v patře. Jo, já, proč tam nemůžu tady ten layer, jasně. A potřebuju se tam někdy dostat, třebu pár bloků, by bylo fajn. Tak jako zlehka, co vy to? Tak. A tady tudy. Se tam dostanem. Hm, mm, vypadá, že jsem se zrovna vybral úplně prázdnej, úplně prázdnej dům. Jo, akorát s velkou dírou. Dobrý, nic tu není. Dobrý vědět. Škoda, no. Jako, ještě mám jedno místo, kde můžu, kde můžu nakrást nějaký ten loot. Pod barákem máme, to bychom se tak ještě mohli ukázat. Hele, tam jsem byl, tam jsem asi byl. Pod barákem máme uh, opuštěný doly. A tam rozhodně něco v čestkách být může tím, že jsme v modech, tak tam předpokládám, budou nějaký ty modované věci. Já nevím, jestli se vyplatí lez do těch mrakotrapů nahoru, no. Já bych to nechal asi fakt, až budu mít jetpack. Já ještě zkusím to město takhle zjít křížem krážem. Proběhnout. Jestli uvidím nějaký zajímavý, nějaké zajímavé stavení. A tady už mám port. Hm. Jo, akorát Skeletona, no, tak tebe zrovna kamaráde jsem fakt nechtěl. Zdáme čestka, ale. A to se musím podívat. To musím vidět. Nic. Žádná česta. Vůbec nic. Teda žádný, <laughs> žádný věci. Vůbec nic. Ale no, dobrý, no. Tak jo. Tak město je lehce. Zklamání, já se portuju. Tomu ještě se dívám tady náhodou, jo. Vidím čestu. Vidím čestu, dám se tam mrknout. Vidím i spawner, ale dobře. Hele, slay bull. Bad luck. A to se vyrobí dá, to se vyrobí dá, to se vyrobí dá. O, tak dobře, tak máme aspoň slime bully. Počkej, já se podívám tady vedle. Když už tady jsem. Co vy na to? Nope, nic. Dobrý, takže nic tu asi není. Jako proběhli jsme to narychlo. Mohl jsem něco přehlídnout, ale dobře. Jinak jak vidíte město mám odhalený celý, takže jsem to tak nějak prolítnul, jak se dalo. A samozřejmě potom uvidíme časem, až to tady začnu probíhat ve větším okolí, co, co nás tady ještě čeká. Předpokládám, že mě potom... Počkej, tohle dej. Pryč. Já jsem si portní. Předpokládám, že nás potom questo, questy mohou, mohou někam provést. Někam na zajímavější místa. Já tyhle ty prostom breaky, no. Já vím, no, když je dám na zem, tak po nich se rychleji chodí. No, dobře, no, tak nechám si je. Nebude úplně vyhazovat. Vyházím sem. Tak, a ještě se narychlo mrkneme. Počkej, já to dám asi zpátky nabíjet, protože Protože evidentně to úplně nepotřebuju mít u sebe. Já tam napojím zpátky ten kabel. Pojď. Ať na to nezapomenu, ať se mi to v klidu pěkně dobíjí. Au. Jo, hlavu máme. Dobrý, ještě se narychlo mrknu, nebo ukážu vám ty doly, který jsem tady našel, o kterých jsem už věděl víceméně od začátku. Já jsem totiž tady vykopával. Mám vlastně to zvuky? Ne, nemám. Já jsem tady na začátku, když jsem, když jsem, tady začínal, tak jsem tady samozřejmě vykopával. Vykopával, co? Spomnul jste tady něco nového? Ne. Hromada králíků. <laughs> tak jsem tady vykopával písek, chtěl jsem si tady udělat takový hloubkový doly na písek. Hele, králík mi utekl ven. Zmetek. Chtěl jsem si tady udělat takový hloubkový doly na písek, ale... A nakonec jsem zjistil, že mám písku i tak dost. A do těch dolů jsem se moc nepouštěl, protože jsem na, na to neměl úplně výbavu. Tady bude asi tma, co? Bych to tady měl trošku dosvítit, tak. Počkej, já to dám, radši sem torčku. Dobrý. Do těch dolů jsem se úplně nepouštěl, protože jsem na to neměl tak úplně výbavu. Ale jsou tu. A určitě tu budou i nějaký čestky. Zcela jistě. Uh, já to teď nechci úplně lutovat, protože za jedno opuštěný doly jsou vanilácká záležitost. A ty tak nějak známe <coughs> všichni, co hráme Minecraft, je, kluci, vás tady zase je. Ne, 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 tyhle ty sklatory jsou nepříjemní jako svině. Hodně nepříjemní. Kde seš? Mě dávají blindness a to je fakt Fakt zlo. Hehehehe. A pojď. No, ještě pojď. Kde seš? Srabe. Zdraháš, co? Ne, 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 ne. Já, a má to, frajer. Jo, a já asi brzo taky. No, nevím. Hele. To jsou asi manilácký skeletoni, že? Tyhle ty černí, nebo ne? Protože má vanilácký šíp s blindnessem. Zajímavý. Uh, OK. Oh, uh, jsem se tě lek. Nechcete mít pavouka nad hlavou? V žádném případě. Kluci, já bych chtěl aspoň jednu čestku najít, když už, když už tady jsem. Když jsme se podívali, co máme Jestli, jestli tady bude nějaký epický loot, aspoň? Ne? Nic? Taky potřebuji zabít spoustu potvor do questu. No horší to bude s no, ale předpokládám, že udělám si nějakou, nějakou tu malou farmičku na mobičky a, a bude endermenů dostatek. A už se dostávám hluboko, mnoho hluboko. No a to, že bych se ztratil, se úplně bát nemusím. Samozřejmě. Hele, nazdar. Já tě moc dobře vidím. Hehehe. He, he, he. Nestih ani vystřelit. Takhle se to dělá, kamaráde. Co chlapci, kde máte nějaký... Nějakou čestu? Ne jo. Nic. Vůbec. Ani prd. Tvrdě, já už ho zpřetahuju. Strašně moc přetahuju. No to je jedno, teď už neděláme nic úplně zajímavého. Takže stejně teď už se koukají jen ti, jen ti, největší masochisti. Já tady teda probíhám velmi rychle, velmi nebezpečně, protože už se vůbec nebojím, ale... I tak, ne, asi nic najdu, kašnu na to. A, on to tak lákavý? Tady ty chodby proběhnout. Strašně lákavý dobře, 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 dobře. Jdem, pryč. Jdem pryč. Já asi nebudu hledat ani východ, prostě se, prostě se odportuju. A hotovo. Tak. What? Jsem se Co se to zase stalo? On jenom noc. Dobrý, dobrý. Mám jeden sheep. Z blindness, no. To je fakt, to je fakt super. No nic. Já si myslím, že já si myslím, že pro dnešek to bohatě stačí. Natáhl jsem to zase strašně moc. Neudělali jsme teda absolutně nic. Absolutně nic. <laughs> Z modu, víceméně. jen jsem tady proběh město, ale dobře. Eee... jo, ok, no. Myslím, že to moc hezky. O, taková tmavá zelená, to se mi docela i líbí, tahle ta barva. Myslím, že to moc hezky a my se uvidíme zase hmm, příští týden, začátku, co vy na to? Já si myslím, že určitě. Tak ahoj. Čau čau.